Vážené studentky, vážení studenti, vítejte u další lekce z předmětu Úvod do geografických informačních systémů v pořadí již šesté. Dnes si povíme o tom, jakým způsobem v podstatě do GIS dostat nějaká data, ať už prostorová dnes, nebo i atributová v těch následujících hodinách. Začneme připomenutím základních pojmů a přehledem činností v GIS budeme pokračovat informací o tom, jak důležitý je návrh geografické databáze, a potom si projdeme postupně primární zdroje prostorových dat. Ty sekundární a atributová data si necháme potom na další hodiny. Pro připomenutí zmiňovali jsme si na začátku, že existují strukturální komponenty GIS, kdy jsme se bavili o hardwareu, softwaru, metodách, lidech a datech. Takže GIS není pouze software. Na GIS můžeme ovšem koukat nejenom z hlediska těch strukturálních komponent, ale můžeme na ně koukat i z hlediska komponent funkční, kdy jsme se bavili o vstupu dat, zpracování dat, analýzách dat, vizualizaci a potom prezentaci interakci s uživatelem. Takže zatímco GIS jako software je součást těch, ten software je součást strukturálních komponent a vy jste se v poslední době na těch cvičeních potkávali právě s tím GISem jako software, tak bych chtěl, abyste se v těch přednáškách snažili GIS chápat jako projekt, to znamená, že v rámci nasazení GISu na nějakou problematiku musíme nějaká data získat, musíme je zpracovat, uložit, analyzovat a prezentovat. V těch následujících přednáškách budeme procházet postupně jednotlivé tyto body z těch funkčních komponentů GIS. Na to, abychom mohli data v podstatě v GIS efektivně s nimi pracovat, tak potřebujeme nějaký návrh geografické databáze. O tom se zmíním za chvíli a potom pracujeme, tedy nejdřív musíme data získat, jak už jsem říkal, pak s ním je můžeme zpracovat, analyzovat, syntetizovat z nich nějaké nové informace. Tuto informaci musíme umět prodat jak člověkovi, který rozumí nějakým způsobem mapovým výstupům, tak i člověkovi, pracovníkovi, který s GIS nepracuje běžně. Důležitá je tam tedy potom i ta interakce s uživatelem. Takže to jsou ty funkční komponenty GIS. Další pojem zde máme geografickou databázi jakožto technické řešení a stejné sousloví jako geografická databáze jako sklad pro data. Zde bychom měli mluvit spíše nebo správněji o geografické datové bázi, aby bylo jasné, že k tomu nepotřebujeme nutně systém řízení báze dat, který potřebujeme k databázi, pokud se tady bavíme, že je to databáze včetně prostorových dat, říkám, že to je geografická databáze a je to technické řešení. Ať už je to SRIGIO database, kterou uvidíte ve cvičeních, nebo je to PostgreSQL a PostGIS jako open source alternativa. Takže toto je technické řešení a zde bychom měli mluvit o geografické datové bázi jako skladu pro data, který může být souborový, může být databázově orientovaný. Můžete slyšet i pojem geodatabase nebo geodatabáze v češtině. Tam to zkrácení už je ještě daleko problematičtější, protože geodatabase jako taková je datový formát. Stejně jako shapefile, který používáte ve cvičení, stejně jako nějaký DXF soubor, DGN soubor, JPEG soubor například. Takže tady bychom se neměli dopouštět toho, že geodatabází nazýváme něco, co není uloženo v ESRI Geodatabase. Takže to je pro začátek té terminologii. K návrhu geografické databáze. Řekněme si nějakou trošku motivační část. Už asi chápeme, že GIS má možnost pomoci při řešení velkého množství prostorově orientovaných otázek a pokud GIS efektivně implementujeme, můžeme tedy jeho potenciál využít.
Efektivní implementace, nasazení GISu, ale souvisí právě s dobrým návrhem databáze. Když budeme umět z té datové struktury vytěžit vztahy, které potřebujeme, tak nám GIS bude dobrým sluhou. Pokud datový model bude špatný, tak i když za software zaplatíme spoustu peněz za data ještě víc, tak z nich nebudeme schopni dostat to, co potřebujeme. Ne nadarmo se říká, že 70-80% času, který strávíte s GISem, tak nějakým způsobem zpracováváte data, upravujete je do takové podoby, abyste je mohli využít. Jako příklad dostanete říční toky po jednotlivých mapových listech a potřebujete to pospojovat do spojité databáze za celé vodní toky. Jenom jako jednoduchý příklad. Když navrhujeme geografickou databázi, tak musíme přemýšlet o tom, jak vlastně tu prostorovou složku začlenit do již existujících systémů a datových struktur, protože velice často podniky mají rozsáhlé atributové databáze a chtějí k tomu jenom přidat tu prostorovou složku, takže samozřejmě nemůžete atributy začít budovat na zelené louce, ale snažit se tu prostorovou složku připojit k té složce atributové. Má cenu vytvářet jenom taková data, která, nebo buď to vytvářet, nebo je schánět někde, kupovat, jenom taková data, která potom využijete. Takže když budete třeba dělat, řeknu, nějaké kartogramy, kartodiagramy České republiky po okresech, tak asi nemá smysl schánět mapu 1:10 000, ze které budete vektorizovat okresy, ale sáhnete po daleko méně podrobné mapě, třeba 1:500 000, kde je vrstva okresů, například ta ArcGIS, kterou používáte ve cvičení. Musíte identifikovat data, která budou sdílena a jakým způsobem, určitě jakým způsobem budou sdílena, protože koupit datovou sadu pro vnitřní použití a pro vnější použití, publikaci třeba na internetu, je něco úplně jiného. To je první věc, licenční politika. Druhá je technická. V momentě, kdy se vám k datům připojuje více uživatelů, tak samozřejmě řešíte problémy s výkonem serveru a tak dále. To už je úplně mimo tento kurz. V reálném nasazení musí samozřejmě existovat nějaký správce databáze, který se stará o to, že data jsou konzistentní, jak jsme zmiňovali, již minule mají nějakou integritu a databáze je použitelná. Samotný návrh databáze je poměrně časově náročný, ale není hned vidět ten benefit, ten zisk z toho, že je dobře udělan. Takže často se stane, že prostě pouze si stáhnete nějaká data, k tomu si přidáte další tematická data a návrh databáze moc neřešíte. Pokud děláte nějakou jednoduchou úlohu, tak to není problém. Nicméně pokud potom chcete řešit nějaké komplexnější věci, tak se často právě naráží na to, že na začátku nebyl dobře udělan datový model. Tady jsou vyjmenované 4 body, co vám za benefity v budoucnu přinese tedy dobře navržená databáze. Můžete data pořizovat flexibilně. Když třeba jsme tady měli zmínku o relacích, říkali jsme si, že je tam člověk, který má 2 bydliště, tak pokud bychom museli, třeba tím člověkem by byla žena například, a měli bychom to zadané ve 2 tabulkách, byla by tam slečna Nováková, máte na ten byt, po nějakých řádkách by byla třeba řeknu slečna Froňková, paní Froňková, protože se vdala, byl by tam identifikátor, přes který se dá tedy zjistit změna toho jména, ovšem my bychom museli vlastně editovat 2 řádky v té jedné tabulce, protože ta dotyčná osoba by tam byla 2x, když máme ne tabulku lidí a ubytování najednou, ale máme tabulku lidí a k tomu máme 2 ubytování,
tak pouze změníme příjmení jednou a v podstatě konzistentně k obojím bitům je tedy přiřazená správná informace o tom jméně. To nám samozřejmě vede i na to, že třeba v tomhle případě to jméno tam není uloženo dvakrát, takže je minimalizované redundantní ukládání dat, nadbytečné ukládání dat. A pokud je ten model dobře naložen, je předpoklad, že i do budoucna bude dobře rozšiřitelný. Když se bavíme o návrhu databáze, tak musíme vždycky začít od toho, co si představuje ve výsledku uživatel, k čemu ta databáze bude. Následně zpřesňujeme ten jeho pohled, definujeme objekty, prvky nebo entity té databáze a zjišťujeme, v jakém jsou vzájemném vztahu. Potom řešíme, jak je reprezentovat, jestli jako vektor, bod linie, polygon nebo jako raster, jaké atributy zvolit a tak dále. Potom, teprve potom bychom měli řešit přizpůsobení dat konkrétnímu geografickému informačnímu systému, vybrat takový software, ve kterém nám ten datový model bude nejlépe fungovat. Je pravda, že tento bod se často neděje tak, jak tady říkám, protože máte třeba k dispozici už konkrétní GIS a nasazujete to do něj, ale správně byste měli tedy GIS zvolit na základě těchto tří bodů nahoře. Poslední potom je organizace dat do nějakých logických, v našem případě té geografické databáze, geografických celků. Je třeba říci, že na základě úvodu do GIS se určitě jenom na základě toho nenaučíte dělat bezchybný, složitější model databáze, ale aspoň základní návod, takto teoreticky jsem teď řekl, řekneme si za chvíli, jak na to prakticky. A další informace odkazuju tedy na diplomku Lucky Vokounové, kde je to popsáno jak teoreticky, tak potom i praktická ukázka. Když se podíváme tady na zjednodušenou praktickou ukázkou, tak vytvořte geografickou databázi, která bude reprezentovat uliční síť města. Uživatel prostě chce uliční síť ve městě, dejme tomu pro nějaké dopravní analýzy. Takže když nám uživatel řekne, je to pro dopravní analýzy, my bychom si měli uvědomit ulice, že by na sebe měly navazovat v křižovatkách, držet nějakou topologii, že jo, o které jsme se tady bavili, a jestliže to bude o nějaké dopravní analýze potom, tak musíme v křižovatce uložit informaci o tom, jakými směry tu křižovatku lze procházet. Takhle s uživatelem v podstatě diskutujeme a zjišťujeme, co on potřebuje, co do toho zadání ještě doplnit. Když je toto hotové, přistupujeme k tomu, že definujeme objekty a vztahy, entity a relace, takže řekneme si, že tam budeme mít nějakou třídu ulic a třídu křižovatek. Třída křižovatek bude mít geometrii, nějaký název křižovatky a třeba atributy o těch směrech. Ulice bude mít geometrii, název ulici, číslo úseku. A teďko si vlastně uvědomíme, když tady máme přidaný ten úsek, že když bychom měli takhle vytvořené ulice, že by nám to nedrželo základní topologický koncept, že linie se mají protínat v uzlu. Takže místo toho my rozdělíme tu tabulku na ulice, která nebude mít geometrii, bude mít jenom seznam úseků, ze kterých se skládá, a tady potom budou silniční úseky, tady budou mít identifikátory, pro kterou ulici, ke které ulici patří. Takže geometrie bude uložená až tady. Takže to je ta definice objektů. Vidíte, že jde v podstatě o nějaké spodrobňování toho návrhu. Definice vztahů, tak řekneme, že úsek ulice je propojen s jiným přes křižovatku, úsek začíná a končí v křižovatce, to je ta návaznost v uzlech,
Speciální typ křižovatky je zvolen pro ukončení slepé ulice a můžeme se bavit ještě o definici třeba typů křižovatky. Tyhle ty definice vztahů samozřejmě znamenají, že tady nám budou přibývat další atributová pole, ale do detailu to teď neprocházím. Dalším bodem je určení reprezentace těch jednotlivých entit. Takže víme, že budeme modelovat nějakou síťovou analýzu, povede to na orientovaný graf, takže budeme se bavit o tom, že silnice bude linie, nebude značená plochou, bude prostě linií. Primární klíč bude ID úseku, což bude nějaké celé číslo. Máme tady definovaný cizí klíč, zase bude to celé číslo. Geometrii křižovatky bude bod, a vztah ulic a křižovatek bude M ku N. A protože víme, že to bude mít obsaženo v geometrii, jsme z toho schopni odvodit topologii, tak ten vztah M ku N nemusíme budovat atributově, ale můžeme ho vybudovat na základě topologie, na základě sousednosti. Prakticky by se to řešilo třeba v network analystu u ArcGISu vytvořením geometrické sítě, ale to odboču geometrické sítě nebo síťového datasetu. Tady vidíte tedy zápis v tom ERA modelu, jak by to mohlo vypadat. Takže když půjdeme potom dál, teď bychom měli zvolit konkrétní GIS. Například jsme třeba dospěli k tomu, že to bude SRIGE database a že geometrie úseků bude polyline, případně polyline Z, polyline M. Ta ZM umožňuje ukládat polohu, výšku i segmentaci. Geometrie bodová pro ty křižovatky bude point nebo point Z například. Takže to je to přizpůsobení dat konkrétním GISu a organizace dat do geografických celků, tak asi nebudeme volit ani mapové listy, ani nějakou segmentaci zájmového území, ale uložíme všechno do jednoho, protože ta oblast je relativně malá, takže můžeme to všechno, bavíme se o městě, že jo, říkali jsme, že je to město, a z toho důvodu můžeme použít takzvanou bezešvou databázi. Co to je bezešvá databáze, si řekneme dále, ale jsou to v podstatě všechna data dohromady. Pravdou je, že takhle from scratch od začátku asi nebudete hned nějaký váš první GIS projekt navrhovat. Typická situace je ta, že máte nějaká podkladová data, která od někud dostanete a k tomu vy si přidáte nějaká svoje data tematická. Příklad, stáhnete si topografickou mapu 1:10,000, respektive její digitální ekvivalent zabaget základní bázi geografických dat, nebo si to připojíte jako webovou službu a na to si nahrajete vaši vrstvu třeba změřenou s GPSkou nebo změřenou s teodolitem. Pravdou je, že tím pádem tady v těch podkladových datech tu datovou strukturu máte víceméně pevně danou a tu tématickou datovou sadu, ať už je jedna nebo pět jich je třeba, tak většinou to není příliš složité. Takže asi budete spíš ze začátku pracovat s tímto přístupem, kdy si budete datově organizovat nebo strukturovat pouze ta tematická data. Shrnutí. Náklady na pořízení údržbu dat jsou velice podstatnou částí finančních prostředků vynaložených na GIS, takže tam skutečně ten smysluplný návrh databáze je důležitý. Od začátku ten návrh databáze vy sami budovat nebudete, většinou to funguje tak, že třeba pod vedením někoho, kdo už pár těch návrhů dělal, tak jste v týmu, vytvoříte takový návrh jako spoluautoři a příště už víte, co a jak můžete to dělat sami. Odkazuji na další předměty, ať už jsou to databáze 1, databáze 2 na katedře informatiky nebo předmět prostorové databáze potom u nás, pokud se o tom chcete dozvědět více. Takže tolik k návrhu geografické databáze.
Když už jsme zmínili návrh databáze, můžeme přejít k tomu, jakým způsobem data do GIS potom vkládat, jak GIS naplňovat. Takže budeme se bavit o primárních zdrojích prostorových dat, pak si zmíníme příště data atributová a víme, že dohromady nám to tvoří data geografická. Proto tedy dál mluvíme o konverzích geografických dat z jiných digitálních zdrojů a tak dále. Samotné naplnění té databáze je v drtivé většině případů právě tím nejzdluhovějším krokem v rámci projektu GIS, to znamená získat data, dostat je do takové podoby, abych je mohl nějakým způsobem dál využívat. Pracujeme samozřejmě s různými zdroji údajů, s mapami, náčrty v souřadnicovém systému, můžeme mít data z geodetických GPS měření, dálkového průzkumu země, fotogrametrie a tak dále. Při pořizování dat se samozřejmě soustředíme na to, abychom data, která budeme kupovat nebo získávat, byla za přijatelnou cenu, aby tedy řeknu, ekonomický profit z toho nebyl záporný, protože samozřejmě žádná firma vám asi nezaplatí data jenom proto, že se na ně hezky dívá a chce na nějakém následném produktu vydělat. V zásadě data, která můžeme získat, dělíme na data primární a sekundární a povíme si o tom u těch sekundárních dat ještě víc, ale ten základní rozdíl je ten, že primární data jsou přímo změřená a uložená v digitální podobě, potom je mohu nějakým způsobem zpracovat, nebo data, která už jednou zpracována byla, to jsou ta data sekundární a ta jsou samozřejmě z principu méně přesná než data primární. K těm primárním bavíme se o geodetických měřeních, GPS měřeních, nebo správně bychom měli mluvit o GNSS měření, protože GPS systém, GPS NAV starý americký, existují další, existuje GLONASS ruský, existuje, no, buduje se Galileo evropský, existuje čínský Kompas neboli Baidu. Takže to je GNSS, fotogrametrie, tedy letecké snímkování, družicové snímkování dálkovým průzkumem země. Zmíníme i laserové skenování. K prvnímu možnému zdroji prostorových dat, ke geodetickým datům. Tady část z vás už asi o tom slyšela, proto to bude opakování. Nicméně z principu existuje nějaké bodové pole, o kterém jsou známé jeho souřadnice. Já si mohu postavit Teodolit, stroj, na jakémkoliv místě, nemusím znát jeho souřadnice, ale tím, že zaměřím vzdálenosti a směry na ty známé body, tak jsme schopni analytickou geometrií ve 2D spočítat souřadnice toho místa, na kterém stojím. Říká se tomu metoda protínání zpět. V momentě, kdy znám tyto souřadnice a znám orientaci na existující síť, mohu měřit nějaký skutečný stav okolo mne a určovat tedy souřadnice měřením dopředu, takže toto může být třeba nějaký roh budovy, ta budova může tady nějak pokračovat a tak dále. V realitě to funguje tak, že samozřejmě těch bodů kolikrát potřebujeme vložit více, pak se bavíme o takzvaném polygonovém pořadu, ale ten princip zůstává stejný, to znamená nejdříve si spočtu souřadnice těch bodů toho polygonového pořadu a z toho potom jsem schopen vypočítávat souřadnice těch měřených bodů. Samozřejmě ten polygonový pořad, když stojím tady na tom bodě, tak už rovnou tu situaci zaměřím, pokračuji dál a tak dále. Ty souřadnice se dopočtou až následně v kanceláři. Co se zpracování geodetických dat týče, tak buď to, pokud máte starší přístroj, musíte
data, která jste naměřili, zpracovat ručně, to znamená ty měřené směry a délky zapsat do nějakého výpočetního softwaru, z toho vám vypadnou XY souřadnice. Můžete to někdy najít i jako modul v GISu, ale většinou na to existuje nějaký geodetický software, případně dodávan s totální stanicí a tak dále. Je možné samozřejmě data, pokud data jsou měřena už v modernějších teodolitech nebo totálních stanicích digitálně, tak tato data získáte tedy v nějakém textovém souboru a zase z těch měřených údajů, směrů a délek jste schopni spočítat souřadnice a potom zase v nějakém geodetickém softwaru a potom importujete už ty souřadnice v GISech. Můžete se v GISech potkat přímo s něčemu, čemu se říká Coordinate Geometry Module, kdy vy v podstatě můžete mít to známé bodové pole, ty černé trojúhelníky, co jsme tam měli, tak tam máte v souřadnicích a potom tam zadáváte nikoli v další souřadnice, ale zadáváte tam právě směry a vzdálenosti od prvního bodu a jste schopni takovýmto způsobem tady i v tom GISu to udělat, ale to se většinou používá pouze pro jednoduché účely. Využití té geodézie je samozřejmě hlavně pro mapy velkých měřítek, zmíněné jsou tu katastrální mapy, technické mapy a plány. Důležité, abyste si pamatovali, že geodézie produkuje vektorová data, v základu body, které se pospojují do linií, když jsou ty linie uzavřené, můžeme z toho vytvářet polygony. Ta přesnost je v centimetrech, dá se říct, že se bavíme. Pro katastrální mapu byste měli mít přesnost měřených bodů, těch koleček, které jsme tam měli, do 14 cm. Pro to bodové pole dá se říct, že tam jsou vyšší nároky, řekněme 3 až 6 cm přesnost. Takže to byl vstup geodetických dat. Dalším možným zdrojem prostorových dat pro geografickou databázi jsou data z globálních navigačních satelitních systémů GNSS. Ty dneska, jak už jsem zmiňoval, existují 4. První GPS Navstar, vybudovaný USA, následovan systém GLONASS, který vybudovala Ruská federace jako víceméně odpověď vojenského rázu na GPS. Evropská unie buduje svůj vlastní systém Galileo, ale ten stále ještě není plně funkční. Čína má svůj kompas Baidou, který již také funkční je. Takže toto jsou 4 existující navigační systémy. Trocha z té historie GPS a následně GNSS v podstatě počátek systému GPS je vojenský, protože účelem bylo dokázat lokalizovat jaderné ponorky. Tomu Navstaru předcházely ještě jiná technická řešení, ale teď nebudeme rozebírat. Pro nás v podstatě podstatné je, že nejdříve v 70. letech se nalezlo teoretické řešení a prakticky se realizoval ten GPS Navstar. A ten byl až do roku 2000 rušen záměrně, aby v podstatě jiná než americká armáda nebyla schopna přesně lokalizovat objekty na zemi. Ta záměrná chyba, která tam byla zaváděná, se označovala jako Selective Availability, SA, a znepřesňovala ten signál na 100 až 200 metrů v poloze. Potom odstranění Selective Availability, tak došlo k tomu, že ta přesnost u těch navigačních přístrojů, tu navigační GPSku máte dneska v každém chytrém telefonu, tak je zhruba okolo těch 10-15 metrů v poloze, když je
dobrá observační situace, to znamená, když máte nezakrytou oblohu. Pokud máte nějakou zkušenost s tou navigační GPSkou, v momentě, kdy se dostanete třeba do nějakého úzkého údolí, do města, tak ta chyba tam může narůstat. Dalším zlomem v roce 2005 tedy bylo v České republice budování sítí referenčních stanic. CEPOS následoval TopNet, dneska už Trimble má svoji síť VRS Now a tak dále, ale o těch referenčních sítích si povíme ještě za chvilku. Pojďme se nejdřív trošku podívat zase na principy toho, jakým způsobem jsou GPS data sbírána. GPS, teď budu mluvit o tom americkém GPS Navstaru, ty systémy jsou si velice podobné. My známe v podstatě jenom ten uživatelský seznam, to segment, pardon, ty přijímače, které držíme v ruce. Ještě asi chápeme, že jsou tam nějaké satelity, protože se nám zobrazuje, kolik přijímáme satelitů, nějaké informace o těch dráhách a tak dále. Ale pak je tam ještě pro uživatele zcela skrytý kontrolní segment, který v podstatě drží celou tuto konfiguraci v chodu. Z hlediska určování polohy, to je to, co nás zajímá, tak buď můžeme určovat polohu pouze na základě jednoho přijímače a vezmeme si, že mám družici, tady je to nakresleno ve 2D, ale ve 3D, když změřím vzdálenost od té družice, ta GPSka nedělá nic jiného, než měří vaši vzdálenost od té družice, tak ten uživatel se nachází někde na kulové sféře. Měřím-li vzdálenost od dvou družic, nacházím se na průniku dvoukulových sfér, což je nějaká kružnice. Přidám-li k tomu měření ze třetí družice, tak získávám průsečík, získávám ten bod, kde se nacházím. Ono to ale ještě není takto jednoduché. Tam je celá řada šumů, chyb, nepřesností, které v tom systému, který má asi 10 000 parametrů, mohou nastat, a proto vy nedostáváte bod, ale dostáváte tu informaci s určitou chybou a získáváte nějaký prostorový obrazec, ve kterém se pohybujete. Proto vy potřebujete data ještě minimálně ze čtvrté družice a dochází tam k vyrovnání nadbytečného pozorování. Představte si to jako metodu nejmenších čtverců a na základě toho se vám určí pravděpodobná poloha toho, kde se nacházíte, a víte, že ta přesnost je většinou okolo těch 10-15 metrů. Dá se získat i přesnější poloha a k tomu se právě používá referenční stanice, případně síť referenčních stanic. Co to referenční stanice je? Referenční stanice je GPS přijímač umístěn na bodu o známých souřadnicích. Představte si, že takovýto přijímač existuje a vy jste někde v terénu a měříte polohu v tom terénu, změříte tady svoji polohu. Zároveň ta poloha v tu samou dobu je změřená tou referenční stanicí. A vy víte, že ta poloha, kterou jste tady naměřili, tak ve skutečnosti je zde, protože máte přesně určené souřadnice toho, kde ta referenční stanice leží. Vy můžete online, v reálném čase, případně offline, potom přenést to v kanceláři, tuhle tu informaci o té opravě přenést na ten měřen bod a opravit tu svoji polohu. Je to velice zjednodušeně řečeno, ale ten princip takto je. Vy jste schopni se z těch 10 metrů dostat na 3 cm v reálném čase. Takže je to poměrně značné zpřesnění a proto se třeba také vyplatilo vybudovat sítě referenčních stanic, které potom geodeti u nás využívají. Takže ta GPSka nebo GNSS aparatura je v podstatě přesností srovnatelná s tím geodetickým měřením, pokud tedy použijete
samozřejmě trošku jinou aparaturu než to, co máte v tom mobilu. Tam je ještě rozdíl v tom, že zatímco ten mobil nebo ta navigační GPS používá takzvaná kódová měření, tak GPS geodetická měří na základě fázového posunu, že používá fázová měření. Ale to je, řekněme, v tuto chvíli příliš velký detail. Tady vidíte přehled permanentních stanic v České republice z té sítě CEPOS. Za zmínku stojí to, že vlastně Západočeská univerzita je součástí této sítě, bod Plze obsluhujeme my, vlastně geomatici. Pokud by vás to zajímalo, tak je to umístěno v areálu Borských polích na budově, vlastně nad tou laboratorní částí, tady je vidět fotka té aparatury. Pár informací přijímáme jak signály z GPS Navstar, tak z GLONASS. Jede to od roku 2003, řekněme v nějakém beta provozu od roku 2004 kontinuální měření a od roku 2005 se poskytují data do té národní sítě VESOC a dál CEPOS. Vlastně i do TopNetu poskytujeme data. Tak to je jenom odbočka k té referenční stanici naší, která je součástí sítě referenček. Ukázka, jak vypadá staniční počítač. Tady máte informace o GPS satelitech, GLONASS satelitech, tady jsou nějaká meteočidla, vidíte, že ten screenshot už je poměrně starý. A toto jsou korekce, které se odesílají na server v reálném čase a k tomu serveru se zase uživatel může připojit a dostávat ty korekce pro tu svoji terénní stanici, když někde měří. Takže shrnutí, můžeme pracovat buď to s jedním přijímačem, kde se bavíme o polohové přesnosti plus minus 10 metrů, ale to je odhadovaná přesnost, může se vám stát, že se vám to prudce zhorší a špatně to poznáváte. Existují GISovské aparatury, to je ta navigační, tu koupíte řeknu do 10 000 korun, GISovská aparatura, která už umí i ta fázová měření, která jsem před chvílí zmiňoval, tak tam se pohybujeme někde okolo 100 000, ale pomocí filtračních metod je možné se dostávat na, oni uvádí většinou submetrovou přesnost, ale říkejme tomu 1 až 3 metry přesnost. A nebo se potom bavíme o geodetické soupravě, to znamená mít jak tu referenční stanici, tak tu geodetickou aparaturu na tom, v tom poli toho klienta. A pak můžeme data zpracovávat buď to následně v kanceláři, to už se upřímně řečeno příliš nedělá, nebo přímo měříte s tou geodetickou přesností v terénu a pak se ta metoda označuje RTK, Real Time Kinematic. U GPSky si ale musíte uvědomit jednu základní věc. Ta GPSka vám vždycky měří zeměpisnou šířku, zeměpisnou délku a elipsoidickou výšku. Tu můžete převést do XYZ kartéského souřadnicového systému, ale to je souřadnicový systém, který má střed ve středu země. Vy většinou data ostatní nemáte v tomto souřadnicovém systému, v systému, kterému se říká VGS84, respektive pro Evropu jeho zpřesnění na ETRS89, případně ETRS2001, to už je doplněné spíše pro geodety. A důležité je vědět, že vy ta data, která máte, musíte potom převést do jiného souřadnicového systému, který používáte pro mapu, což je většinou SETSK. Ve cvičeních máme jedno, které je zaměřené na to, jakým způsobem správně převést data naměřená ve VGS84 do SETSK. Skutečně tou transformací tam můžete nadělat až 15-metrové chyby a to je věc, která vás bude pálit i u té navigační GPSky. Takže pozor na to. Tak. Tady zmínka o tom využití, tak to už jsem asi také povídal.
Takže pozor na převody mezi souřadnicovými systémy, jinak tak jako geodézie i GPSka produkuje vektorová data se srovnatelnou přesností. Porovnání s geodézií. Tak ta GPSka v extravilánu, to znamená mimo vnitřní obec, když měříte nějaká pole okolo, tak je velice výkonná. Problematické to začíná být, měříte-li v zastavěné části obce, kde dochází k zákrytu satelitů. Jinak měřit můžete v podstatě za každého počasí, na rozdíl od té geodézie, ta GPSka vydrží většinou víc než uživatel, co se počasí týče, ne samozřejmě hrubého zacházení. Dají se ta data, protože už máte rovnou souřadnice, snadno konvertovat do GISu. Máme tady teda vysokou přesnost. Tady ta investiční náročnost, pravdou je, že pokud nepotřebujete i tu referenční stanici, tak jste někde na 300 tisících, ne na 600 tisících, takže už je to, dejme tomu, srovnatelné s Teodolitem. Mínusy, právě je problém, jak už jsem říkal, intravilány obcí, stromy v lese, občas proti hovoří i relativně složitá konfigurace systému, nejenom to samotné měření, ale i nastavení propojení na ty sítě referenčních stanic a tak dále, takže zaškolení obsluhy. A hlavní nedostatek, špatně se měří nedostupné objekty. Pracujete-li s Teodolitem, velice jednoduše zaměříte třeba roh domu, když tam postavíte na ten roh GPSku, tak ji nutně musíte odklonit, odkláníte to centrum té antény, a protože ta anténa většinou má třeba poloměr 5-6 cm, tak už tam máte takovouhle chybu. Těžko s tím zaměříte kostelní věž a tak dále. Takže ani ta GPSka není samospasitelná a dochází k určité kombinaci. Připomeňme si geodézie, že funguje takto, měření na známé body. Ta kombinace geodézie a GPS potom vypadá tak, že vy si vezmete GPSku, tou GPSkou oměříte body, na kterých potom taháte ten polygonový pořád, takže vy v podstatě nepotřebujete to připojování na existující známé body, případně ho uděláte pouze pro kontrolu. Takže vám to zjednodušuje práci, protože těch geodetických měření potom nemusíte udělat tolik. Můžete to kombinovat i dál, že v podstatě změříte nejenom tato tři stanoviska, můžete s tou GPSkou oběhnout ty body, které jsou dostupné, to, co nezměříte GPSkou, teprve doměřit klasicky geodeticky. Takže v realitě dneska kombinace sběru dat pro velmi podrobné mapy a plány je GPS a geodézie. GPS v reálném čase a geodézie. Dalším z možných vstupů prostorových dat do GIS je fotogrametrie. Co to je fotogrametrie? Fotogrametrie je věda, která se zabývá rekonstrukcí tvaru, velikosti a polohy předmětů, které jsou zobrazeny na těch fotogrametrických snímcích, případně obrazových záznamech, pokud je to pořízeno rovnou v digitální podobě. Co nám to říká? Říká nám to, že vlastní měření se uskutečňuje na fotografii, nikoliv na objektu, a jedná se tedy o bezkontaktní metodu sběru dat. Obrovskou výhodu to má v tom, že vy jste v podstatě za relativně krátký okamžik schopni pořídit data z velkého území. Za jeden den prostě nasnímkujete poměrně velkou oblast. Takže máte data k jednomu dni, srovnejte to třeba s tím, že byste stejnou oblast měli zaměřit terestricky, geodézí nebo GPSkou. Já už jsem tady v podstatě tedy tím zmínil tu nejpoužívanější právě leteckou fotogrametrii, ovšem existuje i fotogrametrie pozemní, dál můžeme fotogrametrii členit na jednosnímkovou, dvousnímkovou, nebo stereofotogrametrii, analogovou a digitální. Fotogrametrie řeší celou řadu problémů pro to, aby vlastně snímky, které pořídí, dostala do mapového zobrazení a
my si aspoň ten základní princip řekneme, nicméně to hlavní se dozvíte v předmětu fotogrametrie, který je také učen u nás na katedře. To hlavní se dá se říct, že ten princip uslyšíte za chvíli, ale do detailu potom v předmětu fotogrametrie. Tady pro ukázku plzeňští by měli poznat, odkud ta fotografie je. Toto už není fotografie, je to vlastně ortofotomapa. Za chvíli si řekneme ten rozdíl. Můžeme se podívat na snímky, dva snímky z různých dat, z různých let, takže můžeme sledovat třeba i vývoj toho území. Pro představu se podíváme, tady na té křižovatce jsou vidět automobily, takže jsme schopni říci trošičku už i podrobnost, že vidíte tady ty jednotlivé pruhy té zebry. Tak, když pracujeme s fotogrametrickými daty, tak ten zdroj je vždycky nějaký snímek nebo obrazový záznam, pokud je to rovnou pořízeno digitálně. A problém ale je, že my bychom chtěli, aby ten terén na tom snímku vlastně se nám promítal takto kolmo dolů, že jo. Ovšem, ta situace je jiná. Na tom snímku se to promítne ve středové projekci. To znamená, dochází tam k tomu, že je tam polohová chyba. Proto se musí fotogrametrická data z toho snímku takzvaně diferenciálně překreslit, po kouskách překreslit na digitální model reliéfu, který je možný z fotogrametrie také vytvořit na základě stereovjemu. Máte-li jedno území ze dvou různých míst pořízené, jak je to, jako když vlastně koukáte na svět dvěma očima, každé posazené o těch 6 cm od toho druhého, takže jste schopni vnímat prostorově. Tohoto principu je využíváno pro vytvoření digitálního modelu reliéfu. Potom ten snímek můžeme zpátky na to DMR překreslit a z toho už ortogonální projekcí vytvářet ortofoto, to znamená fotografii, kde jsou opravené ty polohové chyby. Ortofoto je právě nejčastějším výstupem z fotogrametrie. Z fotogrametrie, už to tady jsem říkal, nejčastěji digitální ortofoto plus ten digitální model reliefu, to je ten výstup. Přesnost je takhle závislá na kvalitním digitálním modelu reliefu, ale i na velikosti pixelu toho, co jste schopni odhadnout z té fotografie. Ty ukázky, co jsme tam před chvílí viděli, tak byly, tuším, že ta první 0,5 metru, pixel 0,25 a druhá. A dneska se dostáváme, není problém udělat třeba i 5 cm ortofoto, ale reálně se používá těch 10 cm do těch půl metru, protože pak už zase pracujete-li s nějakým větším územím, tak máte problémy to ortofoto vlastně uložit někam na disk. Data, které jsou produkována fotogrametrií, tak jsou samozřejmě rastry, respektive obrazová data, protože tam máte těch více pásem a z toho se dají potom vytvářet ty jednopásmové rastry. Takže to je k fotogrametrii, více v předmětu KMU a fotogrametrie. Dalším předposledním možným vstupem dat do GIS je dálkový průzkum Země. Ten poskytuje data převážně z družicových nosičů, ale může i z leteckých případně. A vychází z principu toho, že objekty můžeme identifikovat i z velké vzdálenosti, protože odrážejí elektromagnetickou energii většinou tedy od slunce, ovšem může se jednat i o to, že vyzařují nějakou svoji vlastní. Jsme potom schopni jednotlivé objekty rozlišovat podle vlnové délky, kterou odrážejí. On ten dálkový průzkum je velice blízký fotogrametrii, přesto si zmíníme v následujících slajdech pár odlišností. První z nich může být tedy i to, že
se kromě viditelného záření, viditelného světla, používají i elektromagnetické vlny mimo to viditelné záření. Takže v podstatě dochází k tomu, že máme, zatímco u té fotogrametrie máme, dejme tomu, třípásmový obraz, tak tady máme vícepásmový obraz a můžeme s tím lépe analyticky pracovat. Tak, tady máte uveden nějaký příklad využití, abyste chápali, jakým způsobem je to využitelné, musíme si povědět něco o těch principech. Tady pro připomenutí rozdíl mezi termínem snímek a obrazový záznam, které jsem už, ten rozdíl už jsem říkal před chvílí, takže nebudu ho tu znovu opakovat. Pojďme se podívat na pár ukázek. Toto je ukázka z družice Spot 5. Vidíme tady nějaký říční tok. Řekněme, že použitelné toto bude nějaké osídlení. Pravděpodobně jedná se o data vhodná pro nějaké střední měřítkové mapy. Družice Landsat podobné rozlišení. Ale podíváme-li se třeba už na družici Iconos, tak tady to rozlišení už je daleko lepší, na družici QuickBird například, tak vidíme, že tady, když vidíme to prostorové rozlišení, tak se dostáváme už skoro k fotogrametrickým hodnotám, tady to asi nebude půl metru, je to 0,64 metru v šedotónu a potom dobarvováno je to čtyřmetrovými pixely. Ale jenom pro představu, že i v podstatě z hlediska té podrobnosti ten dálkový průzkum se té fotogrametrii může velmi přiblížit. Můžeme pracovat i s daty, která jsou získána na základě aktivních senzorů, většinou v radarovém spektru, takže ta družice vyšle signál, vrátí se jí. Tady už vidíme nějakým způsobem klasifikovaný záznam, alespoň trochu jinak ta radarová data nejsou interpretovatelná, pokud nejsou alespoň základním způsobem klasifikována. Tady máte zase jiné vybarvení těch radarových dat. Snad bude ještě fungovat tento odkaz, tam je umístěn výstup ze semestrálního projektu, který mapoval přehled družic dálkového průzkumu Země. Už je to starší práce, ale pořád se tam aspoň ty základy najdou. V principu dálkový průzkum Země samozřejmě musí řešit to samé, co fotogrametrie, to odstranění zkreslení z hlediska středového promítání, které jsem už zmiňoval. Navíc ovšem musí řešit i problematiku zakřivení zemského povrchu. Protože jestliže tady máme družici a ta družice sejme vlastně pod stejným úhlem, pod jedním úhlem toto místo a pod stejným úhlem toto místo, tak vidíme, že tady ten pixel zabírá menší území, je podrobnější než zde na tom kraji. Další, co do toho vstupuje, že ta družice často letí daleko rychleji než letadlo, takže tady se v podstatě vytváří nějaká taková, vypadá to jako sešitá, kdyby se tam šilo nití. A sesazení obrazového záznamu z dálkového průzkumu Země do toho, abyste měli pravidelný čtvercový rastr, je věda sama o sobě. Zabývá se s tím předmět dálkový průzkum Země, který pro nás učí kolegové z katedry kybernetiky, pokud byste chtěli detaily. Co si o DPZ povíme nicméně dál, je to, že rozlišujeme pasivní a aktivní senzory, už jsme to viděli na těch příkladech. Naprostá většina z těch senzorů je pasivních, to znamená, je potom závislá na denním světle, zaznamená odražené elektromagnetické vlny od slunce. Aktivní potom nesou svůj vlastní zdroj vlnění. Můžete to používat jak ve dne, tak v noci tím pádem. Výhodou je schopnost monitorovat delší vlnové délky než u těch pasivních zdrojů, které mají tu vlastnost, že lépe pronikají atmosférou, mraky a dokonce i mělkou vodou. Takže můžete s tím mapovat nějaké pobřežní šelfy, můžete využít data z této družice třeba v případě nějakých
živelních katastrof typu povodní, kdy nad územím ještě je zataženo, prší, ale vy se dostanete k nějakým datům vlastně okamžitě, protože tomu radaru ten mrak nevadí. Nevýhodou je, že musíte poskytovat tomu senzoru energii, tím pádem ty družice jsou větší, těžší a dražší. Ta družice musí být delší, aby v podstatě na začátku družice byl vysílač, na konci družice přijímač a byl schopen ten vyslaný paprsek ještě zachytit z toho samého místa. Znamená, ta družice musí mít určitou délku. Nicméně i radarová data tedy můžete získávat. Pro připomenutí fotogrametrie se zdržuje většinou tady v tom viditelném spektru. Ta spektrální pásma pro dálkový průzkum Země pro ty družice, tak ty družice toho využívají víc. S elektromagnetickým spektrem se to ještě má tak, že různé části toho spektra, různé vlnové délky jsou různým způsobem pohlcovány atmosférou. Takže tady vidíte základní graf, který ukazuje, že zatímco třeba viditelné spektrum je propouštěno atmosférou velmi dobře, tak když se podíváme třeba na tuto část termálního infračerveného světla, vlnění, tak to není propouštěné atmosférou vůbec. Takže má smysl samozřejmě senzory stavět na ty části spektra, které jsou dobře prostupné atmosférou. Tady máte ukázku třeba spektrálního rozlišení toho Landsatu. Já to vezmu ještě tady na tom snímku, obecně ukázka. Vezměme si, že máme tedy viditelné spektrum. V tom viditelném spektru chceme sledovat tři jevy. Vodní plochu, vegetaci, suchou půdu. Tady ty odrazy v tom viditelném spektru jsou velice podobné a nejsme schopni to od sebe rozlišit. Nicméně pokud máme k dispozici další senzor na této vlnové délce, tak už jsme od sebe schopni odlišit vodu od suché půdy, protože to má, voda se neodráží a tady je velice výrazný odstup. Co od sebe nejsme schopni odlišit, je suchou holou půdu a zelenou vegetaci. Nicméně použijeme-li kombinaci ještě s tímto senzorem, tak tady jsme zase schopni odfiltrovat suchou půdu od vegetace. Takže na rozdíl od fotogrametrie, kdy typicky máme k dispozici pouze tato tři čidla, máme ještě nějaká další a v podstatě jsme schopni automatizovaně odvozovat jednopásmové rastry z těchto obrazových dat a získávat klasifikovaná data, která mohou vstupovat do GIS. Takže to je další rozdíl dálkového průzkumu od fotogrametrie, že pracuje tedy s větší částí elektromagnetického spektra. Chcete-li data dálkového průzkumu Země koupit, měli byste se zajímat o čtyři jejich rozlišení. Za prvé prostorové, jak jsou podrobná ta data, časové, ze kdy jsou, a potom kolik senzorů mají toto spektrální rozlišení a jak jsou ty senzory podrobné, to je to radiometrické rozlišení. Pojďme se na to podívat v detailu. Prostorové rozlišení, to znamená nejmenší rozlišitelná plocha, to je ta klasická velikost pixelu. Tady je to asi celkem jasné. Máte tady uvedeno pro ty příklady, které jsem tam ukazoval, rozlišení těch jednotlivých družic. Časové rozlišení vám říká jednak, ze kdy data jsou, to už je vlastně ta konkrétní informace, ale hlavně tam máte informaci, za jak dlouho se ta družice vrátí na to samé místo, což také může několik dnů trvat. To je první věc. A druhá věc je, že se tam uvádí úspěšný přelet. To znamená,
Jsou tam nějaké statistické odhady, jaká je pravděpodobnost, že v tom místě dvakrát za sebou jste schopni zaznamenat čistý obraz bez mraku. To je velký problém u toho dálkového průzkumu, zatímco u fotogrametrie můžete létat pod mraky, tak u toho dálkového průzkumu Země z těch družic samozřejmě nikoliv. Spektrální rozlišení je popsáno tedy, jak už jsem říkal, počtem spektrálních pásem a i šířkou každého toho pásma. Z hlediska těch analýz, které se pak dělají, tak je obvykle lepší samozřejmě mít větší počet užších pásem než několik širokých. A tady bychom vlastně tu ukázku mám potom až za tím radiometrickým rozlišením. Takže je to počet a šířka spektrálních pásem. Máte tady nějaké dva příklady. Radiometrické rozlišení potom mi říká v každém tom spektrálním pásu, kolik hodnot jsem schopen rozlišit. Takže nejčastěji, když si vezmeme tu fotogrametrii, tak víme, že pro viditelné světlo tam máme červenou, zelenou, modrou a u každé té červené jsem schopen rozlišit 256 úrovní, zelené zase 256 a modré 256 úrovní také. Takže to je to radiometrické rozlišení. Často, tady vidíte, že ten spot třeba také, a Thematic Mapper má 256 úrovní, ale že existují třeba i starší družice, které pracují pouze s 64 úrovněmi a naopak zase existují další družice, které mají podrobnější to radiometrické rozlišení. Takže tady ta ukázka, to spektrální rozlišení je vlastně u toho Thematic Mapperu 7 těch pásem a vždycky šířka toho konkrétního pásma a to radiometrické je potom těch 256 různých odstínů nebo různých druhů té vlnové délky. Plusy minusy dat dálkového průzkumu Země. Získáte s tím ještě větší oblast než fotogrametrií. Můžete ta data získávat pravidelně. To zpracování, byť je komplikované, je většinou hodně automatizované. To znamená, že dostáváte data poměrně rychle po tom, co se naměří. A protože ta družice má určitou časovou stálost, je na té orbitě poměrně dlouho, tak jste schopni z různých archivů té družice, byť jste třeba nevěděli v dobu, kdy se tam něco stalo, že jste to chtěli snímkovat, ale následně po x letech se můžete do těch archivů vrátit a získat tu informaci, takže můžete sledovat nějaké časové změny. Minusy. A ještě bych tady uvedl jeden, který souvisí tady s tím. Většinou ty jednotky, po kterých je to prodávané, jsou poměrně velké. Takže vy kolikrát chcete-li malé území, musíte koupit těch dat poměrně hodně, ale to záleží na obchodním modelu té které instituce. Pořád tedy se bavíme o těch minusech, tak je to spíš pro menší měřítka, nebo střední a menší měřítka, nikoliv pro ta úplně velká měřítka, tam ta role fotogrametrie je stále nezastupitelná. Pokud si koupíte nespracovaná data, nebo případně data chcete nějakým způsobem analyzovat, tak potřebujete takhle. Existují i v GISech, existují různé pluginy pro zpracování a základní analýzy dat dálkového průzkumu Země, to znamená družicových snímků, ale je třeba říci, že to jsou skutečně základní věci. Pro plnohodnotnou analýzu dat DPZ potřebujete software, který je proto určen a i tedy pro školen personál. Dál DPZ tak jako fotogrametrie samozřejmě produkuje rastery, to je ten formát, ve kterém data dostáváte. Posledním zdrojem prostorových dat pro GIS, který si zmíníme, je laserové skenování, často zkracované jako LIDAR, Light Detection and Ranging. A když se podíváme na princip toho, jakým způsobem to funguje tedy, tak máme nějaký laser scan, který
vysílá laserový paprsek, ten paprsek vyšle, vrátí se mu nějaká informace. Jak to vypadá? Vyšlu nějaký puls a zpátky, jak to letí, tak se mi část, tady ta část, odrazí od nějakého listu na tom stromě nebo od nějaké větve. Vrací se mi zpátky. Nedopadlo to ale, ten list nepokryl celou plochu toho paprsku. Tady druhým odrazem třeba se mi vrací tato část, třetí část se mi vrací od budovy, to je tohle, a ta čtvrtá část až od té holé země. Takže v podstatě rozdíl, základní rozdíl od fotogrametrie je ten, že zatímco fotogrametrie pro tu, tam má tedy čtvercovou buňku, tak získala nějaký průměr z těchto barev a měli jste jednu hodnotu, tak u toho laserskenu ty hodnoty máte 4. V tomto případě je mohou být 2, může být 5, záleží na tom, nakolik jde k rozpadu toho pole, té stopy toho paprsku. Jste schopni zjistit vzdálenost, protože měříte čas, takže měříte čas tam a zpět, takže jste schopni změřit vzdálenost a protože víte směr, kterým jste ten paprsek vyslali, tak jste schopni dopočítat x, y, z polohu každého toho odrazu. Pokud máte k dispozici i záznam RGB, tak jste schopni, zároveň se vám tu snímá tedy nějakou kamerou, tak jste schopni identifikovat i barvy, jste schopni to potom nějakým způsobem obarvit. Co je důležité říct, je to, že v podstatě první odraz potom je považován za takzvaný digitální model povrchu, to znamená včetně vegetace, včetně nějaké zástavby a tak dále. A ten poslední odraz je považován za digitální model reliefu, to znamená za zemi, holou zemi, zbavenou všech vegetací, veškeré zástavby. Nenutně ten čtvrtý odraz musí vždycky dopadnout až skutečně na holou zem. Existuje celá řada filtračních pravidel, pomocí kterých se řeší, zdali skutečně je to holá zem, nebo zdali vegetace například byla tak hustá, že to na tu holou zem nedorazilo. Ještě se vrátím k tomuto. V podstatě, až celé toto proběhne, tak teprve v tu chvíli se celá ta aparatura pootočí a vyšle se další paprsek. Není problém nazbírat 200 000 těchto operací zhruba za vteřinu. Takže pokrytí těmi body je skutečně husté a i v momentě, kdy to snímá to letadlo, které letí relativně rychle, tak jste schopni získávat hustou výstupní vrstvu. Té vrstvě se říká mračno bodů, point cloud anglicky, pokud byste hledali. Tady máte znázorněn ještě ten rozdíl mezi tím digitálním modelem reliefu a digitálním modelem povrchu, anglicky Digital Terrain Model a Digital Surface Model. Ty české zkratky máte zde. Ukázka obou dvou těch povrchů, tak tady vidíte ten holý reliéf a tady nad tím identifikovanou nějakou vegetaci. Zase, tak jako od fotogrametrie, ten laser scan nejčastěji je používán letecký, ovšem existuje i pozemní. Jako příklad tady máte ukázku snímání zámecké kaple na zámku Kozel. Když se podrobně podíváte, tak v podstatě tady je vidět, že je to kombinováno s vícero pořízených mračen, protože jsou tady jak exteriéry, tady je nějaká ta věžička na té kapli, tak v podstatě tady i interiéry té kaple. Princip lidaru je postaven na aktivním senzoru, to znamená, musíte mu dodávat energii, tady to není tak velký problém jako u té družice, protože u toho letadla samozřejmě přísun té energie může být obnoven, u té družice je to složitější.
Výhodou je, že můžeme tedy mít několik odrazů, zmiňoval jsem DMP, respektive DSM a DMR, DTM. Existují letecké pozemní skenery, produkuje to mračno vodu, což je ve svém principu vektor. Ta přesnost je zase srovnatelná s geodézí. Problémem tady je to, že ta metoda je takzvaně nevýběrová, to znamená, vy si nevybíráte místo, kam přesně cílíte, a pokud chcete například změřit přesně roh budovy, tak je možné, že jeden bod vám dopadne kousek před ten roh, druhý až za ten roh, a ten vlastní roh se musí rekonstruovat. Co se týká polohové přesnosti, říkám srovnatelné s geodezí, co se týká té výškové přesnosti, tak asi nejspíše se potkáte s produkty Českého úřadu zeměměřického katastrálního, který pořídil vlastně tato data pro celou republiku, a tam ta odhadovaná přesnost ve výšce je 20 cm, což ve srovnání s dosud existujícími výškovými modely, kde ta přesnost mohla být až do 10-metrové chyby v závislosti na zakrytí terénu a sklonu terénu, tak je to velice přínosná datová vrstva. Jedna ta dlaždice, teď nevím, jestli je 2 na 2 kilometry, tuším, se prodává v současné době za zhruba 500-600 korun. Chystají údajně zdražení, protože se jim to nevyplácí, ale zatím ta cenová politika je poměrně velmi příznivá. Takže tolik k laserovému skenování, jakožto dalšímu možnému vstupu prostorových dat do GIS. Pro dnešek ode mě všechno, já děkuji za pozornost.